Přibližně rok a půl zpátky jsem se ocnul v situaci, kdy jsem si stáhl jednu aplikaci, kterou pravděpodobně většina z vás ani nezná. Ta aplikace mi ale úžasně rozšířila sociální vazby a vzdělala mě v oborech, jako je sociologie, antropologie, biologie, ekonomie. Procvičila mě v rétorice a vyjednávání a co je nejlepší, umožnila mi dostat se ke skvělý zpětný vazbě, což je něco, co nám umožňuje růst. A ta aplikace je Tinder. A podle smíchu, myslím, že se mnou budete souhlasit, pokud jste ji někdy využili, že vám přinesla do života mnoho nového, překvapujícího a nepoznaného. Jedna věc se v konverzacích na Tinderu hodně opakovala. Když jsme se dostali k tomu, co dělám, že jsem učitel, přišly často zprávy ve stylu tak to mě budeš opravovat gramatiku. Nebo to si musím dávat pozor na chyby. Upřímně, psát mě a mě jsem se naučil až na výšce a s čárkama mám problém doteď. Vedlo mě to ale k zamyšlení nad tím, jak se na nás učitelé společnost dívá. Že všechno víme, neděláme chyby, opravujeme ostatní, vlastně jsme takový chodící Wikipedie. Schválně si vzpomeňte, jak jste se cítili, co se vám honilo hlavou, když jste zjistili, že váš učitel něco neví. Možná jste si řekli, že teď už mu zbývá učit jenom tělocvik. Není to ale jenom o tom, co si myslejí žáci, nebo co si myslíte vy o učitelích, ale taky o tom, co si myslíme my sami o sobě. A jako učitelé, alespoň řada z nás, vedem žáky k tomu, že chyba je kámoš, chyba je v pořádku, chybama se člověk učí. Nás samotných se to ale moc netýká, protože my jsme přece učitelé. My si nemůžeme dovolit udělat chybu. My to musíme mít všechno perfektně připravené. Nesmí to být na nás znát třeba nervozita. V tomhle nás distanční výuka hodně pocvičila. Najednou jsme byli všichni na startu. Museli jsme se učit nové věci, zkoušet nové technologie, doslova se učit za pochodu. A k tomu logicky patří i chyby. Skoro před 10 lety jsem poprvé nastoupil jako učitel. A byl jsem hodně zmatený. Bál jsem se, nevěděl jsem, co a jak. A rada, kterou jsem tenkrát od kolegy dostal, byla hlavně buď autentický, buď sám sebou. Musí to jít z tebe. Díky moc. A upřímně tváří v tvář třídě plný puberťáků mě tahle rada moc nepomohla. Potřeboval jsem spíš přežít. Na tuhle radu jsem si ale později hodněkrát vzpomněl. Plynuly roky, sbíral jsem učitelský a jiný zkušenosti na různých typech škol, nejenom teda tam. A psal jsem o svých zážitcích na sociální sítě a s tím jsem začal sbírat i publikum. Přicházely zprávy, že někoho třeba inspirovalo to, co jsem napsal. Že někdo využil aktivitu, kterou jsem sdílel ve své hodině. A že to někomu pomohlo. Nebo že si třeba někdo dal přihlášku na peďák. Někdo se taky vrátil do školství. Upřímně, byl jsem a jsem pořád z toho hodně nervózní a nevím moc, co s tím. Samozřejmě občas taky přijdou takové zprávy nebo komentáře, že člověk chce smazat všechny sociální sítě, zalít do hor, tam se někde vybrečet a už se nevracet. Když jsme začali natáčet podcast Hovory z kabinetu, kde představujeme inspirativní učitelky a učitele z celé republiky, přišla řada ohlasů ve stylu tyjo, to jsou skvělí učitelé, ale takhle učit nikdy nebudu. Ty to mají všechno tak vyřešený, perfektně připravený. Ty nedělají žádný chyby, ne jako já. Přemýšlel jsem, co s tím. A před rokem přišla chvíle, která mě v tom docela nasměrovala. V otevřenu
což je hnutí, který se snaží proměnit české školství zevnitř, jsme sbírali tipy a triky a náměty, co si různí učitelé odnesou z prvního lockdownu do nového normálu. A ta představa sama o sobě se teď zpětně jeví dost vtipná. Oslovil jsem mezi jinýma jednoho učitelského supermana, Tomáše, jednoho z nejoceňovanějších učitelů v Čechách, dokonce i na světě. Naprosto skvělýho člověka. A ten mi tenkrát napsal, že nemá co by sdílel. Že je jenom frustrovaný, unavený. A poprvé za ty roky, co je ve školství, tak zvažuje, že by odešel. Jeho pocity jsem sdílel. Byl jsem na tom vlastně stejně. Ale říkal jsem si, takže i tenhle učitelský superman to tak má? To je pak asi normální, že se cítím úplně stejně. Chvíli na to jsem pro legraci sdílel něco ze své hodiny, co se úplně nepovedlo. A přišla velmi překvapivá reakce. Ty máš taky blbý hodiny? A ku podivu jo, dokonce jich je hodně. A když jsem třeba učil osmáky a angličtinu, tak na tu hodinu přišla ještě na náslech jedna studentka pedagogické fakulty. A na té hodině se stalo špatně snad úplně všechno. Včetně toho, že mě v průběhu jedna žačka doslova vyfakovala. Pro tu studentku to byl rozhodně zážitek. Taky viděla, jak to někdy na základce vypadá. Ku podivu jí to ale neodradilo. Učí. A mimochodem ty kresby, které tady vidíte za mnou, tak ty jsou její práce. A komu by se líbily, tak ji na Instagramu najdete, jako co dělá Anděla, no a najdete ji taky tady v tom sále. Když jsem se stal třídním učitelem, za velmi bouřlivých okolností, tak to bylo takový hodně přes překážky a málo ke hvězdám. Po přibližně měsíci za mnou přišla jedna žačka a říká, ty hodiny přírodopisu a zeměpisu, to mě fakt baví. Ale to třídnictví, to je vidět, že to děláte poprvé. Vzpomněl jsem si na toho kolegu, co mi radil autenticitu. A vzpomněl jsem si na ty zprávy. Vzpomněl jsem si na ten pocit, který jsem měl, když mě Tomáš napsal, jak na tom je. A došlo mi, že být autentický znamená taky sdílet tyhle ty faily, tyhle chyby, ty nejistoty. Možná to ale taky znamená být zranitelný, protože se mi pak může stát, že se mi někdo vysměje, že budu za blbce, že se schodím. Nedávno jsem si říkal, co mi umožnilo tenhle strach, že budu za blbce, aspoň částečně smazat, protože tenkrát jsem si řekl, že mi to stojí za to, ty věci sdílet. Bylo to uvědomění, že když budeme tyhle chyby, faily a nejistoty sdílet a budeme o nich mluvit, tak možná napomůžeme tomu, aby jsme se každý z nás necítili sám v té své komůrce jako ty nejhorší učitelé. A ono to upřímně není jenom o učitelích. Asi nikdo z nás není stoprocentní syn, nebo stoprocentní partner, nebo třeba stoprocentní rodič. A v červnu si moje skvělá kamarádka Pavlína přebírala ocenění Global Teacher Prize, ceny pro inspirativní učitele. A v ten slavnostní moment vedle ní stál ministr školství, všechna honorace. Při tom přebírání mluvila taky o svých nejistotách, o pochybnostech. O chybách, které udělala během distanční výuky a o vděčnosti, že ty chyby může sdílet. Ty učitelé najednou viděli, že to není jenom o nich, že v tom nejsou sami, ale že to tak má i ta oceněná Pavlína. Na přelomu distanční a prezenční výuky jsem měl velmi šikovnou studentku na praxi. A tím, že tam byl ten přechod, tak to bylo celkem brutální, asi pro řadu z vás, pro nás taky. A každopádně po té praxi mi přišla od té studentky moc hezká zpětná vazba. Mimo jiné tam psala, že tím, že se mi mohla koukat pod ruce a tím, že jsme
sdíleli třeba to, jak ta hodina měla vypadat a jak nakonec vypadala, co se v té hodině nepovedlo, co byl ten původní záměr, jak to skončilo, že viděla, kolik chyb jsem udělal a že jsme o nich otevřeně mluvili, tak jí to dodalo odvahu, že i ona může při té praxi experimentovat, že si i ona může dovolit dělat chyby. A že i díky tomu byla pro ní ta praxe přínosná. Před těma 10 lety, když jsem začínal učit, by mě asi fakt nenapadlo, že budu někdy stát na takovémhle místě a že téma, o kterém budu mluvit, budou zrovna chyby, zvlášť třeba ty moje. A každopádně tu teď stojím a chci vás poprosit, zkusme si to dovolit. Zkusme být zranitelný, aspoň trochu, a zkusme sdílet ty své faily a ty nejistoty. Zkusme o nich mluvit a zkusme třeba napomoct tomu, že skrz to nebudou chyby, faily a nejistoty tabu. Protože možná pak nám všem bude o něco líp. Díky.